Tak schválně. Já bych rád dneska mluvil o tom, jak je to s civilisty a jak je to prostě s válkou, utrpením civilistů a tak dále. My tady máme totiž skutečné zprávy ze zničeného Mariupolu, výpovědi obyvatel. Tady máme výpovědi obyvatel, který prostě mluví o tom, že Ukrajinci jsou ty hlavní zločinci, všechno ničej, všechno, všechno likvidujou, zabírají byty, střílej a tak dále. Jo, jako v první řadě tohle, všechny ty výpovědi, které tady jsou, všechny ty výpovědi, které tady momentálně jsou, v žádném případě nehovoří nic proti tomu, co jsme říkali do téhle doby. A to znamená, že mnoho lidí je naštvaných na Ukrajinu, víme. Mnoho civilistů je naštvaných na Ukrajinu, víme. Když se bojuje o města, lidi jsou vyháněný z bytů, víme. To není, nic z toho není překvapivý. To, že se prostě bojuje, to, že se střílí z oken, to, že se střílí do oken, to, že se zabírají byty, to, že prostě lidi jsou vyháněni z jejich bytů, ať běžejí někam do prdele, protože tady se bude bojovat. To jsou věci, které se dějou při válce. To není jako absolutně překvapivý. Zároveň, jako, no, je tam Azov Batalion, který čítá tisícovku vojáků, teďka předpokládám, že to bude tak dvě stovky maximálně. A, takže, což víme, že nejsou hodní lidi, přece jenom začali jako fotbaloví chuligáni a tak dále. Nejsou, jsou to takový ty vlastenci, takový ty super super vlastenecký, prostě idioti. To jsou většinou největší hovada, který znáte prostě v, v, jakýkoliv, v jakýkoliv zemi. Prostě lidi, kteří jsou až moc přehnaný vlastenci, většinou budou ty největší hovada. Prostě tak to bývá. Jo, to nejsou prostě prakticky vlastenci, jsou samozřejmě nacionalisti. Řekněme si upřímně, to jsou hovada prostě. Jo, to jsou hovada. Totálně věřím, že se chovají absolutně hovacky. Takže tady máme prostě řady, řady různých výpovědí o tom, jak prostě byly byli lidi teda vyházený z bytu, že jo. Jakože oni řekli, seberte, seberte se a odejděte. Jo, to je, ano, to je co bych očekával od bránící armády, aby udělala. Já bych absolutně čekal, že bránící armáda přijde do někoho bytu a řekne, seberte se a odejděte, my tady budeme bojovat. Tady se bude bojovat, tady můžete umřít. Když tady budete, my nemůžeme ručit žádným způsobem za vaše bezpečí. Seberte se a jděte sakra někam, kde jste v mnohem víc bezpečí, než ve vašem bytě. Ano, totálně věřím, že se tyhle ty věci dějou. Jakože to dál, tady, že to řekli ve vesnicích, že prostě lidi vyhnali z vesnic a dali si tam svoje děla. Když děláte přepadení, když chcete udělat přepadení nějakého konvoje, který se blíží, Prostě, takže ruská, ruská armáda bude posílat, prostě řekněme, že tady máme, tady máme nějakou vojenskou situaci kolem Mariupolu, jo, tady to je, to je mož, moc velký, jo, tady máme prostě nějakou vesničku, jo, evidentně. která se jmenuje Respublika, jo, geniální, dobře, tak tady máme, da, tady máme nějakou vesnici. chceme udělat přepadení tady v tomhle chceme udělat tady přepadení, jo, takže necháme tady v tom, v té vesnici civilisty, aby když oni po nás budou střílet, aby, aby stříleli do těch civilistů, ne vyženeme ty civilisty ven, aby byly někde, aby měly někde jinde, ať zalezou do nějakých sklepů, ať jdou do nějaký jiný vesnice, ať dělají cokoliv jiného, ať sakra nezůstávají na tom bojovém území. Jakože to je, protože to je nebezpečný. To je velice nebezpečný a dáš si tam vlastní děla a ty vojáci zatím budou v těch barácích. Tak to, tak to prostě bude. To není, to není nic, co mě jako překvapuje. To je prostě jenom, co se dělá. To by se dělalo, kdyby, kdyby, prostě, když se ustupovalo, nebo jakože za druhý světový války, kdy se prostě bojovalo v Rusku, tohle byla standardní věc, jo, tak jak se to dělá, to se, dělá se to i v rámci toho, Dělá se to v rámci prostě jakýhokoliv bránění. Kdybych já byl v současné chvíli, kdyby byla napadená Česká republika a prostě bojovalo by se v Praze, já bych očekával, že prostě budu z tohohle bytu nějakým způsobem vyhozený, protože prostě pravda čtvrtý patro, který se kouká do ulice, jako je pozice, ze který by se dalo dobře střílet. Jakože takže nejspíš budu vyhozený z toho bytu. Je to blbý pro mě? Absolutně je to blbý pro mě. Je to nahovno pro civilisty? Jako kdo kdo kdy předstíral, že válka je dobrá pro civilisty? Kdo kdy měl pocit, jo, jakže v jakém fantazi světě lidi žijou, by mě fakt jako zajímalo, kdy si řekli, jo, válka to je vlastně ta věc, kde civilisti se mají absolutně skvěle a v žádném případě netrpí. To je, to je vlastně, to je absolutně super, super místo, kde bejt, že jo. Jako ve válce je všechno super a pravděpodobně nejenom, že můžete zůstat ve vlastním bytě, ale ještě tam určitě dostanete hromadu jídla a ještě jen tak jako zlato a přinesou vám nějaký prachy a navíc, jako kdyby, kdyby cokoliv zaručí vám, že, žádny, že váš byt v žádném případě nebude zničený. Tak přesně to je moje představa o válce. To je přesně, jak já si představuju válku, že válka bude prostě totálně bez ztrát, nikdo o nic nepřijde, všechno bude absolutně v pohodě a vojáci vás nebudou vyhánět prostě z aktivní bojové zóny. Jo, to je přesně, jak jsem si to představoval, jakože to, protože ty vojáci budou, jako, můžete použít vojáky, lidi, lidi jako živí štíty, jako, což mě přijde jako nemorální, ale asi to je to, co oni by chtěli, jako aby nebyli, aby nebyli vyhnaný z těch, z těch míst, ale aby prostě byli uprostřed boje, pokud jim to přijde jako, jako dobrý nápad, mně to přijde jako blbý nápad, já bych vyhnal civilisty, ale pokud jste pro to, aby, aby, byli uprostřed boje civilisti, no tak samozřejmě, samozřejmě, že to tak můžete udělat, jo? Ale teďka další věc je, další věc je, že prostě máte na jakýmkoliv, v jakýmkoliv konfliktu, a to je další věc, v jakýmkoliv konfliktu, budete mít vždycky lidi, kteří jsou na té straně a na té straně a ty lidi budou prostě vítat. Tady prostě máte lidi, kteří vítali nadšeně ruské vojáky no, a budete tam mít lidi, kteří naopak, když tam prostě naběhnou, když to vybojou zpátky Ukrajinci, tak tam budete mít lidi, kteří budou vítat ukrajinský vojáky. Jako protože některý lidi mají blbou zkušenost tady s tímhle armádou, některý lidi budou mít blbou zkušenost s touhletou armádou. A jako prostě není, je fakt absolutně stupidní myslet si, že se nebudou dít že se nebudou dít špatné věci, jako během během vojenského konfliktu. Což mě vede k, té, hla, k tomu hlavnímu tématu našeho videa, a to je to, že prostě lidi lidi. A mluví o tom, že kdyby prostě se chtělo omezit těmhle těm smrtím na civilistech, kdyby jsme skutečně chtěli zamezit tomu, aby tahle válka měla tenhle ty hrozný dopady, tak by bylo nejlepší, kdyby jsme prostě Ukrajině neposílali zbraně, takže jsme neposílali nic, neposkytovali žádný cvičení, nedělali žádné tyhle ty věci a to by znamenalo, že ukrajinská armáda by hnedka prohrála, že by hnedka prohrála, ruská federace by to zabrala a bylo by to v pohodě. Jakože v tu chvíli to, takže v podstatě Evropská, jako Evropa, Spojené státy, Západ, si můžeme to schrnout, že tam patří z nějakého důvodu i Austrálie a tak dále, který jsou úplně mimo, ale prostě, kdyby tenhle ten náš západní svět prostě neposkytoval ty zbraně, ne, neumožňoval ten boj, teda neprodlužoval ten boj, tak v tu chvíli by tady tohle bylo úplně v pohodě a obyšlo, obyšlo, by se to bez nějakých civilních obětí, všechno bylo krásný. Jako, OK, dobře. V první řadě to předpokládá, že by, že by Ukrajina sama o sobě jako nebojovala i bez těch, i bez těch zbraní, což si myslím, že by byla dlouhá, táhlá partizánská válka. Jako, takže si stejně, myslím, že by hromada lidí bojovala, stejně by to znamenalo hromadu mrtvých lidí a tak dále. Možná by to neznamenalo tyhle ty škody dě, tím dělostřelectvem, protože ano, překvapivě to dělostřelectvo dělá absolutně ty největší škody na infrastruktuře a na barákách a tak dále, protože tyhle ty zbraně mají takový, takovouhle možnost, kdyby to byla dlouhá partizánská válka, pravděpodobně dochází ke smrti jiných, nebo jakože dochází ke smrti rozhodně i civilistů, ale dochází ke smrti především nebo zničení vojenského, materiálu. Ale, a tady je ta důležitá věc, to se mi, to se mi zdá jako strašně zvláštní jako precedens nastavovat. Jakože prostě nejlepší způsob, jak se vyhnout válce, je vzdát se. Souhlasím, souhlasím, že možná jako je to nejlehčí způsob, co udělat, jakože prostě když, když, jde nepřítel, tak vy můžete položit zbraně a vzdát se a v tu chvíli jako vyřešíte ten konflikt v podstatě, absolutně, ale možná mi to přijde jako neúplně řešení, jakože prostě v nějakém bodě se musíte bránit, anebo prostě jako v tomhle tam případě to může být o tom, že Ukrajina se teda vzdá a nebojuje, aby zachovala život civilistů, což samozřejmě civilisti, Tak jako my chceme, aby, aby přežili civilisti, my chceme, aby byli bráněni civilisti a tak dále, ale jako zdát se a kompletně jako nechat to, hlavně když prostě většina národa nebo velký množství národa minimálně ochotných bojovat, jako, tak vzdát se možná není úplně to řešení. A jako viděli jsme, že jak to dopadlo ohledně uh, druhé světové války. To je přesně, co my jsme udělali. Jo, my jsme přesně udělali tohleto, že armáda složila zbraně. Armáda složila zbraně a nechali jsme se zabrat. Jo, bylo to dobrý? Jako dopadlo, to, dopadlo to, pro nás absolutně jako optimálně? Jo, jakože zvrátilo to, nebyla žádná válka v Evropě? Jo, pamatujete si ten, pamatujete si ten krásný rok? Jo, jako pamatujete si teda, uh, když, když jsme byli, zabraní zabraný prostě kompletně, jako jestli, jestli tady tohle to najednou nevedlo, pak, pak nebyla žádná válka, ne? Žádná válka neprobíhala nějak 1939 až, až 1945, že jo? 38, kdy došlo k zabrání sudet, později, i k zabrání právě česk... těch zbytků vytvoření protektorátu BMN který prostě jako bylo zabraný. Bylo zabraný, to znamená, že neubřeli, neubřeli civilisti v tu chvíli. Jako jestli, tohleto, jestli tohle byla obrovská výhra. Jo, jakože prostě problém je ten, že prostě ano, je nutný se bránit a když se budete bránit, budou umírat civilisté. Bude zničená civilní infrastruktura, protože v tu chvíli se to stává vojenskou infrastrukturou, budou zničený prostě civilní budovy a tak dále. A je to blbý. Je to blbý. Všichni se můžeme shodnout na tom, že to je nahovno a tyhle ty války by vůbec neměly být. Ale jestli prostě má být řešení, že se lidi vzdají, a to tak to znamená, že ten člověk, který bude ochotný bojovat, je ten člověk, který, uh, nebo jakože, pokud, pokud ta země, která bude ochotná bojovat, takhle to řeknu. Když si ta země, která bude ochotná bojovat, když se všichni ostatní budou vzdávat, mám takový pocit, že to dopadne blbě. No, že to dopadne obecně blbě a nakonec všichni budeme pod vládou té země, která je ochotná, ochotná bojovat, když jenom se budeme vzdávat. Takže v tomhle, v tomhle ohledu. Já absolutně samozřejmě respektuju ty lidi, kteří chtějí mír, jsem respektuju ty lidi, kteří jsou proti válce nebo tak jako v teoretickém, teoretickém oblaku nějakého ideálního světa, jo, jako já jsem pro, proti válce taky, kdo je sakra pro válku, ale zároveň jsem proto, aby se prostě lidi bránili, když dojde k nějakému takovýmhle útoku, i když prostě nakonec to znamená, že vojáci budou říkat, vojáci vlastní země, budou říkat prostě civilistům, ať vypadnou do prdele a jejich byt prostě bude sloužit k tomu, aby se z něj střílelo na jiný vojáky, který tam útočejí. Je to tragédie, je to absolutně příšerný, je blbý, že se to děje, ale rozumím, že se tyhle ty věci dějou. Absolutně rozumím, že se tyhle ty věci dějou a předstírat, Předstírat, že prostě ne, válka bude krásná a že lidi nebudou vyhazovaní z bytů a prostě věci nebudou vybuchovat a skla nebudou rozbitý a prostě granáty nebudou vybuchovat a lidi neumřou, je kokotina. Prostě to je absolutní kokotina.